Vše najdeš v členské sekci KPH, kam získáš okamžitý přístup. Stačí se přihlásit, nahoře na liště vybrat zakoupený produkt a jsi tam. Čeká na tebe blueprint ke stažení, šablony životopisu s našeptávačem, instrukce pro zpětnou vazbu k životopisu, šablony pro portfolio, prompty pro umělou inteligenci i AI asistentka Luma, která tě vytrénuje na pohovory. V blueprintu se myslá opravdu na všechno a proto nechybí ani e-mailové šablony. Od networkingu a komunikaci s rekrutery až po profesionální rozloučení se současným týmem. A jako bonus ChatGPT prompty na úvodní příběh do životopisu nebo třeba motivační dopis, který zaujme na první pohled. Co je na tom nejlepší? Že jakmile si akcelerátor pořídíš, budeš mít vždy přístup k nejnovějším verzím, i v případě, že budeš práci hledat až za několik let.